Je tady úplně nečekaný živák, protože je 1. máje. Myslím si, že spousta lidí je třeba smutný, protože nemá manžela nebo partnera, nebo jsou naopak šťastní, že nemají partnera nebo manžela. Nebo manželku, že jo? Může to být na obě strany. Že můžou být i šťastní, když nikoho nemají. Možná šťastnější, než když nikoho mají. Let's kdy. Ty jsi ale pošklivý, ne, 1. máje, nevím si, já měla graci. Takže jsme se rozhodli, že vám chceme zpříjemnit chvilku, když je třeba někdo samotný nebo smutný teďko. A k tomu vám chceme samozřejmě něco představit. Protože tady můj manžel rozjel tady my spolupráci, kterou budeme mít celý rok. A jsou to tyhle manok šťávy a marmelády. A my vám uděláme takovou testovačku a chceme vám ji ukázat a chceme vám říct, že bude slovový kód Agáta 10 na celý ten e-shop, který platí týden. A jsou to šťávy české výroby, z českého ovoce, konzervovaný cukrem, ruční práce, pozor, dokonce, vlastně tam pomáhají lidi schráněných dílem, takže je to vlastně hrozně hezký počin, že právě firma Manok dává práci i tímhle lidem, proto já jsem se s nimi spojila, protože mi to přijde skvělý. A mají jako různý druhy, jo. Třeba syrup se zázvorem, kdy opravdu ten zázvor je takovejhle na kusy, což není úplně pro děti, ale třeba my úplně zbožňujeme tady malinu, jo, ta je otevřená už. Ostružina, je vynikající. Prostě jsou naprosto různý druhy, mango. A vidíte tam Černý prostě, rybíc. Že tam jsou kousky toho ovoce. Jak ho třeba říkala? Černý rybíc, to jsem si myslela. Vždycky předtím se musí proklepat, že mám opravdu... Je to narovaný tím ovocem. Tak ale malej černý rybíz. Malej. Jsou i litrovky, i půllitrovky, takže si můžete vybrat podle toho, jak vy budete chtít. Pak je tady rachitník, mango, zázvor, ananas s kokosem, různý druhy prostě se dělají. To je na piňa koládu rovnou. To je dobrý. To navíjete něco jiného, co z toho dojít. Tak já ti dám ochutnout teda. Opravdu šikovná, šikovnou ženu si vzal. Tak co? Výborný. Jo? No a já jak jsem... Jak od babičky. Jak od babičky, no. Je to tak, je to fakt to chutná. Moravská firma vlastně vznikla od nějaký paní, to víš. Mm-hmm. Že ona to dělala svým jako kámošům a vnoučatům. A začalo to být tak dobrý, že se to takhle prodává. Přesně. Což mi přijde skvělý. A já teď, jak jsem vyhlásila měsíční detox bez Red Bullu, alkoholu a masa, tak vlastně jsem ráda, že můžu pít šťávy, protože já mám strašný problém s vodou. Je problém. Málo pije, málo. No a mě voda prostě strašně nechutná, takže prostě budu pít sirupy. Tak, to jsem vám chtěla říct. Co tam je zajímavé, že budou dělat okurkovou. A to já se těším, hrozně. Jako kdo má nějaký stánek u vody a koupí si to, bude tam míchat okurkovou limču, tak to je geniální. To si myslím, že je hodně. Ale ono je, ostatní jsou skvělý na ty limče. No fakt, jako stačí se dát streamu, vlastně si děláte domácí okurkovou. A ještě tady mají marmošky džemy. Mají borůvkový, jahodový, mangovej, višňovej. Já teda bych otevřela tohle jak višňovej, jestli to nevadí. Dobře. A ty si otevřel, jaký chceš. Marakujovej. No tak ten bych si dal, kde ho? Ne, to je mandarinkovej. Ale mangovej bude ještě zajímavé. Tak já bude zvu mangovej. No a jak se máte, holky? Je tam vůbec někdo byl? Jo, máme tady 1200 lidí. A máte nějaký dotazy na Mirka? Ne, ale sluší vám to spolu. To jsou nomé celý ty višně. No to musíš ukázat, že to je fakt narvaný tím ovocem. To jsou nomé celý višně. No. Já budu teda strašně tlustá ten měsíc. Já jsem ochutná, že je to mango. Jako chleba s marmeládou, to je opravdu moje dětství. Jako mango, jsem zvědavý. Výborný. Je to fakt jako ovocná chuť, není to úplně strašně sladký, je to fakt z toho cítit vyloženě chuť toho ovoce. Úplně, to je jako rozmixovaný ovoce. Jo. Mě zajímalo, kolik to... Na 100 gramů výrobku bylo použito 82 gramů ovoce. Dobrý. Hodně. Jo? A vlastně to obsahuje mango,
Třtinový cukr, citronovou šťávu. No, je to takový prostě celý bio. Tak nějaký dotazy máme, Beuš? Jak se máte? Jak se máš? Skvěle. Rozinka nám spí, Kryšpa je na fotbale, my tam za chvilku jedeme, Míra teda už jede dřív. A já počkám, až se Roza zbudí. A Mia je u svého technika. A vaří Mirek? No, úplně ne. Jaká byla prohlídka Prahy s bráchou? Super, super. Super, to můžeme určitě všem doporučit jako... Plno věcí mě tam bylo pro mě i novinkou, že jsem se dozvěděl o skládání Prahy. V Josefově, židovském městě, jak to vůbec bylo, fakt super. Jediný, jako bylo to, dal bych tam přestávku na pití uprostřed. Prostě to trvalo 2,5 hodiny a... A bylo to krásný, bylo to zakončený vlastně koncertem ještě. Bylo to jako moc zajímavý. A potom tam byl dotaz, jestli je to z českého ovoce. Ano. Právě tam byl dotaz, jestli ananas a kokos, no a mango. Ale mě to tady neroste, no. A převážně z českého ovoce. Převážně. Já jsem... To viděl, jak to tam připravujou a opravdu to mají hromady ovoce a opravdu to dělají z toho. A jakou mají trvanlivost ty šťávy ovocné? Jo. Tak třeba tohle do 10. Podle mě rok určitě. Rok. Prostě. Rok. 27.7.2024. A ty marmelády? Mamušky. Jaký je rok? 24. Tohle je balení, to bylo zabalení, to bylo teď. Ale prostě klasická marmeláda. Rok. Rok, když máte v ledničce. Ale mě na tom baví nejvíc ty chráněný dílny, vlastně, jakože prostě používají k tomu lidi, co si těžce schrání práce. To určitě. Dostala Agi kytičku na 1. maj? Ano, tady. Já tady mám teda všude strašný kytek, protože jsem měla narozeniny. A takže jsem dostala takovou malinkatou a dostala jsem pusínku. A co dostala Aguš od Mirka k narozeninám? No nevím, říkám, on má jako ty exekuce, troči. Další exekuce. Troči říkat nebudeme. Krásný dárek. Jako krásný. Co? Ne? Ne, nebudu to říkat. Neříkej. Jako drahej totiž. A Mercedes to není. Tak, teď tady máme. Jak se daří Mirkovi v realitách? A pozdravuju Agátku, je super obdiv, kde furt bere energii a zajímavé nápady. Jo, to já taky nevím. Jsem strašně unavená. Třeba zrovna teďko by si šla lehnout, ale... A dneska je nějaký ospalý počasí jako úplně. Myslíš, že nějaký divný tlak? Od rána úplně ospalý, úplně... Proč se dneska třeba v 8? On nefouká, nevím, jestli u vás fouká teda, ale tady fouká šíleně. A změna toho počasí z 10 na 25, jako šíleně. Jak ti to dobrý realita? Dobrý. Nezastavím se. Teďka jako se to opravdu jako rozjíždí ten trh. Nevím, jestli bude nějaká krize světová, ale hodně se prodává. Mhm. Moc vám to spolu sluší. Čtu všechny dotazy, že jo? Úplně, jo. No jako když mohu si třeba na sukupa, tak to se mi tahají. Jasně, jasně. Tak. Jo, kde se dají ty šťávy koupit? Normálně na webovkách www.manok.cz a můžete použít můj slovový kód Agata10. Který platí týden. Mhm. Tak. Teda jaký nic mě ještě teda zajímá. Mě zajímá, jestli by z toho došla pěna koláda. Ananas z kokose. To nevím, že mám takový měsíční detox, takže ty si můžeš udělat tak maximálně sám. To je jako na holčiči pít, že jo? Ale holčičky, když se sejdou, pěna koládka. Si daj botky, si daj spoustu dětí. Tak. Rakitník teda mně přijde jako skvělej, protože ten obsahuje strašný vitamin a my jak jsme furt jako nemocní. Jako podívejte ten zázvor, jo. Je tohle zázvor? Jo. Tohle je prostě nastrouhaný snad půl záhonu, jo. To je jako neuvěřitelné. Víš, ten rakitník je dobrý. Jo. Je to taková hipsteřina. Veď? Tohle je na mé dorý dáku. Ale jako já si myslím, že i s čajem, víš, že si tam dáš trošku, jako když jsi nemocný, že si uděláš čaj a dáš tam trošku toho sirupu. Tak je to koncentrát, že z tohohle uděláte, já nevím, 25 drinků určitě, jako. Ale doma si doma nepiju drinky, doma si doma děláš čaj. Ne, jako myslím tím, jako to sklenit. To víc mnohem, víc, si myslím, no jasně. Tak máte to, spolu vysílat častěji? Tohle já piju už od včerejška. A měla jsem třeba jako... A míchala se s vodou? Jo, třeba jako... Neměla jsem třeba jako pět skleníček. Tak? Jako, no. Marmušky, no.
chleba. Já si tvrdím, že bakáky nejím. Odkud máš tričko, Agi? Trendy, jo, ale bude kotiček, holky v sobotu. Tady jenom sebe utočíme totiž práci. Díky za tip na zdravé kouření. Vitavej. Nějaký docela chutnali teďka. Já jsem si dal tu citronovou. Nebo nějaký citrusový plody, a bylo to docela dobrý. Mě zarazilo na tom, že to je snad první kouření, kde je B2, B6, B12, vitamin C. Říkám, tak jo, tak dám to krišpírové, co zavolí, že to tak zdraví. Já ještě poslouchám, že jsme ty stolička točit místo mě. Tak dá se to koupit i na Slovensku? Tohle? Já myslím, že to tam pošlo. Mají objednat a to tam pošlo. Jak dlouho se znáte? 25 let. Víc? Jo, no jo, vlastně. Víc, no. Možná víc. Se známe ze základky. Známe ze základky. Takže když mě bylo 13, nebo 12, jako krišpína, nevím, že podle mě. Minus můj věk. Že on ještě nevědí, kolik mě je, že jo. No, ne dlouho, no. Ne, fakt cca 27 let třeba, nebo něco takovýho. Co se nejvíc prodává z AG Beauty? Myslím, že borličovák na ty řasy hodně. To já dneska budu dělat i videa, holky, protože jsem dneska navýčená od profesionální vizážistky. A když se budu odličovat, tak sama si budu točit ty videa, protože Bea už tady nebude, Bea už bude s mým klukem. Já už taky trochu chodím s Vincou, bude se svým klukem. A takže já vám to nějak zkusím natočit, abyste viděli, jak to opravdu ta pěna funguje. Tam byl dotaz, jaký používáš make-up, jaký máš na sobě? Žádný. Yves Saint Laurent, myslím. Mě z AG Beauty nejvíc baví ten jahodový na tepě. Ten scrub. Jo, to oba, my jsme teda hodnotili s krišpínem a oba jsme to chtěli hned sníst. Tak dobrý. Evokuji k tomuto jíst a nemazat si to na pusu. Jak velký je rozdíl mezi ovocem na Bali a tady v Čechách? Obrovský, no. Třeba to mango, to je teda zrovna ovoce, který tam je úplně jiný. No. Hrozně sladký, nějaký oranžový. Tady si vždycky koupíte šutr, na který čekáte, než dokvete týden a když na to zapomenete, tak to schyně a pak to není nikdy tak sladký. A je oranžový, není žlutý, jo? Je fakt úplně oranžový jako až takhle, jako. Aha. Jako nebo spíš takhle, no. Jako v tom světla. Není to takhle jako takhle, to je v Čechách, že jo? Ale tam je to tak jako hodně do oranžova a hodně sladký, no. Zajímavé. Jaké u vás byly čarodějnice? Krásné. Neodnesly. Neuletěl. Chtěl si, ale nic, víš. Já jsem se tě pevně držela. Jste trénovala na koštěti a... Koukáte na Survivor? Ne. Co kecáš, ty se na něj koukáš? Dvakrát jsem to viděl 10 minut a jsem nadšen z toho, že to pozoruju, ale... Tenhle rok mi to nějak jako nechytlo úplně, jako to osazenstvo tam. Tak poslední tři dotazy, holky. Pamatujete si na první pusu? Teď. Tak, jsi pěkně namalovaná. Tady máte samé chvály. Tak, bude někdy živák s Vincentem? To by mohl být. Já vám půjčím i vtáč, protože vy jste se neviděli, dva větší kohouty, široko daleko, tak to je Vincent tady s panem Dopitou, který se předhání, kdo má snad i další nehet u toho prstu. O peňůrech se ani nebaví, jo, ale i kdo má další nehet na maličku. Jako to jsou strašní hovada, když jsou spolu a nikdo s nima nechce být ve společnosti, ani doma, ani u stolu, protože nikoho nepustí ke slovu a prostě jsou to úplně králové světa. Vincenta nebaví být furt druhej. No. A takhle to je cool. Takže já jim půjčím mobil, nebo ať se udělají přes Vincentu v Instač. To jsem mohla z Vincička. A vůbec Vincička. Já se tím myslím, že jsi se mnou začal kvůli tomu, aby si byl blízko Vinci. To si pojďme říct. To úplně ne. No tak to lžeš, má to přesný trhoka. Určitě máš radši mýho bráku než mě. Miláčku, když jsme spolu začali po první chodit, tak Vince bylo 12. Nemyslím, teďkon. A teď? No. Tak to ne. No, nevím. A co budete dneska dělat? No jdeme na ten Krišpín má zápas, takže ty jedeš na zápas, já rozbiju trozu a přijedu. Dobře. Takže holka, zelo je kod Agáta 10 na Manok. Objednávejte úžasný sirupy, úžasný džemy. A zase někdy. Pa, pa.